Nazdar, krásky, já jsem Revy a vítám vás už u 8. dílu našeho Let's Play z Minecraftu. Co dneska budeme dělat? Dneska si postavíme jednoduchý branch mine a pak taky si ke konci dílu, jestli to stihneme, ale já myslím, že to stihneme, tak si pak ještě vytěžíme nějaké diamanty, protože jsem si tady připravil různě oenchantované krumpáče, které jsem tady enchantoval včera. Vidíte, mám tady silk touch, což se docela hodí, i když na železné moc ne. Pak tady mám Fortune 2, což se hodí třeba na coal nebo uhlí. Pak tady mám další silk touch, Efficiency 4, což moc nevyužijeme, protože se hodně rychle zničí. Ale mám tady Fortune 3, což se hodně hodí. A mám v plánu ho, až ho skoro zničím, tak ho pak spojím s tímto Iron Pickaxem s Unbreaking 3, abych měl zase nový krumpáč a nemusel si ho dělat od znova. Taky jsem si ve skeleton farmě, do které se teď budeme podívat. Doskáčeme tam. Zatím budeme chodit takhle venkem, ale pak později bych chtěl, jak jsem říkal, udělat nějaké to podzemí tady pod baráčkem, nějakou velkou místnost, kde bychom měli různě rozdělené cesty na různá místa, například třeba do Endu bychom si mohli udělat cestu. Ale to pravděpodobně uděláme přes Nether, protože ta cesta do Endu v mém minulém světě, na single playeru, co jsem ještě nenahrával, tak jsem měl Nether, teda End, asi 1500 bloků daleko, což byla docela pálka, tak jsem se rozhodl, že se tam udělám tunel, ale při nějakým tom 700 bloku už mě to celkem přestalo bavit, to kopání. A ještě si říct, že ten tunel bych musel rozšířit ještě o další 3 bloky, aby to prostě nějak vypadalo, aby to nebyla prostě jenom šachta, kterou se dá jakž takž prolézt. A ještě tam dát kolej, tak to by byla hrůza. A v tom Nedru ta cesta byla dlouhá, myslím, že nějak kolem 100 bloků, což byla úplná nádhera. Tak už jsme tady. Vidíte, že jsem trošku pokročil. Trošku jsem to tady nějak vybouchal dřevem, aby to nějak vypadalo. Tady bude teda ten tunel, tady jsem si udělal enchanting table, který je takhle zasazený. Kde pak možná ještě udělám to, že tady budou sticky pistny, které budou vysouvat tady ty bloky, aby pak jsme třeba mohli si oenchantovat, kdyby jsme třeba potřebovali na nějaký nízký level, si mohli třeba lopatu nebo krumpáč. Pak jsem se tady udělal, jak jsem říkal, už kovadlinu, to bude to samé jako tady. A tady vidíte skeletony. Zatím jsem to udělal teda jednoduše, že prostě tady zavře se blok, oni nemůžou přijít a tady jenom raz, dva, tři, musím takhle počítat, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, tak. A vidíte, a nevidíte, tak. Teď vidíte, jo. Teď jdou na ránu. Asi to časem udělám i na to časování, ale teď na to moc nemám právě, že ani ten redstone, který bych si v tom branch mineu chtěl nějaký natěžit. Tak to by bylo asi všechno a vidíte, už tady leze další, toho opravdu hodně rychle. Možná vám tam pak ještě ukážu nějaký záznam, jak jsem dělal ty levely, ale to asi spíš ne. Tady, tohle se asi pak zbavíme, tady nic moc není už, no. Je to prázdné prakticky tady, to se nám hodí jen kyblík. Tady jsem našel asi dvě naležiště diamantů, pak tam jsou ještě jedny, takže bychom si to mohli pak vytěžit ke konci dílu. To pak střihnu a objevíte se rovnou tady. Ale teď k tomu branch mineu, takže nejdřív se najdu nějaký místečko, kde bych ho jakž takž mohl postavit, aby to nějak vypadalo. Ten začátek, aspoň tu jámu vykopat. Ale nejdřív se musím podívat taky, jestli mám nějaký dřevo na žebříky. A jestli ne, tak to bude celkem problém. Taky už budu muset někdy udělat kejvovací díl, možná už ten příští. Furt se chci podívat do toho Nedru a furt to odkládám, protože je furt něco důležitějšího než procházka do Nedru. Například třeba to těžení, protože mám hrozně málo železa, opravdu hrozně málo. Ze začátku to bylo celkem dobré, ale teď jak jsem začal dělat ty projekty, tak teď mám možná tak půl staku, ani to ne. Jo? Jak domeček v pohodě, dvakrát mi tady bouchnul creeper, tak jsem ho musel opravovat zase. Už jsem, nevím jestli jsem to ukazoval, ale už jsem si taky tady trošku protřídil věci, mám tady spísek, nějakou tu trávu, trahlínu, nějaké stony a mosy kobostony, je tady nic. Tady budou mít uhlí, tady budou redstony a nějaké buď to koleje nebo věci, co se dají použít v redstone obvalech. Tady budou ty vzácnější věci, jako jsou železo, zlato, lapis lazuli. Ten není zas tak vzácný, ale chci si ho taky takhle sbírat. A tady budou diamanty. Tady se tím nic, tady budou různá dřeva, tady budou různé stavební bloky, třeba furnejsky, čestky,
Havsleby, nebo jak se tomu říká, vlny by tady mohly být, nějaké to sklo by jsme se mohli shromaždit. Tady, jak už jsem ukazoval, jsou nějaký ty knížky, co jsem nazbíral v minulém díle, nebo v předminulém, nějaké krumpáče, šípy, co jsem nadropoval, tady nepodstatné. Tady nějaké dropy, samozřejmě, už jsem také od minulého dílu nadropoval slime boly, trvalo mi to asi půl hodiny, tam jsem běhal, sem ta tam. A co tady máme dál? Tady máme nějaké neuvařené jídlo, tady máme uvařené, teda zatím jenom chleby, tady nic, tady taky nic, tady máme různé pěstované plodiny, co bychom mohli pěstovat, a tady máme různé saplingy, bambus, semínka, různá semínky, tady cocoa beans, melounový, pumpkinový, kytičky a lekniny, které jsem tam sbíral taky v těch bažinách. Takže mě napadlo, že bych ten branch mine udělal nějak tady pod barákem, ale to bych musel nejdřív všechno vykopat a na to dneska nemáme určitě čas. Takže to uděláme nejdřív venku a pak asi to příště někdy spojíme s tou dolní místností, kterou postavíme. Tady je na to docela dobré místo, takže bychom to mohli udělat nějak tady. Chtěl bych, aby to bylo tak aspoň trošku symetrické. Tak mohla by to být, ta velká místnost by mohla být tak, že by to byl vlastně tento rozměr toho baráku na šířku a tady to na dílku. To by šlo. Kolik to máme na šířku? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. Šestnáct? To se nepočítá. Nemusel by se. 16 bloků. To by mohlo vyjít. 16, 16, jo. 13. Takže to 18 minus 3, ano, to máme. To nám tak vyjde 15. Takže uděláme to někde zhruba přibližně tady. Nejdříve to uděláme hodně jednoduše, uděláme tam, jako jsem se dostával tam dolů. Na layer 10 se dostaneme a pak, ups, udělal jsem screenshot, pardon. To bude asi těžší, nemám krumpáče, takže si dojdu ještě pro ty nějaký železný, abych je mohl rovnou celý sdělat. Aspoň ten efficiency, ten není potřeba. A dojdu si tam hned, ať pak nelítám nahoru dolů. A vezmu si rovnou i nějaký ty lepší, třeba silk touch, abych si mohl natěžit nějaký smooth stone. To se nám bude hodit určitě. Tak, co jsem chtěl tady. Fortune, ten se bude hodit taky, silk touch, ten si nechám tady, ten vezmu si tenhle. Efficiency to určitě nechceme a tak nevím, co teď z toho bych mohl dát zničit. Tohle? Ne, to se mi nechce. Tak dáme tohle. Jo, to půjde. Nebo ne? Ne. Dobrý, takhle to zůstane. Počkat, tady máme ještě tento. Ten si určitě můžeme taky zničit. Ten není dobrý. Efficiency 3 není žádný zázrak. Hop. Doufám, že to moc neřve. Na kolikáce to mám? 500 to jde. A tenhle se mi nelíbí, vezmu si Efficiency 4. No, to je něco jiného. A na výšku 10. Doufám, že se neprokopu. To je až moc rychlý tohleto. Doufám, že se neprokopu do nějaký průrvy. Nic nevidíte, už vidíte. Tak, jaké jsme výšce? 52 teprve? A jo, my jsme vlastně na kopečku, no. A, jejda. První potíže. Jsme v nějaké jeskyni. Trošku, aha, tady se jen topír. A, zabiju tě. Ne, nezabiju. Ty mě taky necháváš naživu. Tak, a to není zase takový problém. Prostě a jedno už je takhle. Dělám to furt rovně, ano. A železo. Vím, že to není moc záživné, ale někdy se to udělat musí a myslím si, že se to do toho let's play hodně hodí, protože branch mine je určitě hodně užitečný, hlavně pro těžbu diamantů. To železo si se sbírám pak. A už jsme na 31. A je jde. Důl? Tak ten si určitě taky projdeme, ale teď hlavně chci dodělat tohleto. Tak tohle sem, ty sem, tebe zničím, tebe taky zničím a jdeme dál. Tak, výšce 25, zastavíme se na výšce 11, protože přesně v té výšce končí láva, myslím.
tak aby jsme pak nemuseli tu lávu zbytečně měnit v obsidiane nebo ji brát kyblíkama. A měli jsme krásně rovné cesty. 15, 14, 13, 12, 11. Tak, jsme tady. A kde jsme? Jsme někde. A jak to asi uděláme tady dole? Tak zatím bych to asi pravděpodobně udělal jednoduše. Tak a slyším lávu zrovna. Zkusím chvilku kopat, jestli něco nenajdu. I když si myslím, že ne, redstone už jsme našli. Nějaké. Tady bude taková dlouhá chodba a z ní budou se asi pravděpodobně táhnout pak ty další chodbičky malinké. Grave. No tak ty tady zrovna být nemusíš. Ten bývá většinou u lávy, no. Tak tady bude láva určitě někde. Už ji slyšíme. Jsme na planinách. Já si tohle vypnu, to už nebudu potřebovat. Dodělám tenhle ten krumpáč a tím asi skončím ne tenhle díl, ale tady tu cestu kopat. A pak si to asi budeme ještě zvýšíme si to. A udělám si sam asi žebříky. Pro začátek určitě se hodí, protože nejsou moc náročné na výrobu. Jenom to dřevo, které se dá lehce sehnat. A už jsme skončili. Takže žádné diamanty jsme bohužel nenašli. Ještě si to tady osvětlím, aby se tady nespawnovali třeba creepři. Co? Tady nebudou? Aha, já už nemám krumpáč. Tak ne, no. Tak vyskáčeme zase potupně nahoru. A? Toho jsem si ani nevšiml. A jo, tady jsou creepři. A já nemám meč. Pomoc! Pomoc! Tak se bojím, nemám ani brnění. Nějak jsem na to neměl čas si ho zařizovat. Hop. No, v jaké jsme výšce? Už tam budeme. 42. Teprve. To necháme na později. Tady tu je skyni. A nebo si ji projdeme teď. A my nemáme krumpáč, tak si nějaký vezmeme. Třeba tenhle ten. To bude stačit. A určitě si vezmu i toto a toto. Fortune na uhlí. Uhlí ho taky nemáme moc. A on je pomalý. To je škoda celkem. A má ten zase Unbreaking 3, tak vydrží dlouho. No, 27. Hop. A jinak v příštím díle se teda asi pravděpodobně podíváme do toho Netheru. Pokud jsem už neřekl něco jiného. Ale my jsme zase hladoví. Hrajeme na normál? Ano, hrajeme na normál. Tak tohle jeskyně není teda tak moc velká, jak jsem si to představoval. Ne, to jsem nechtěl. Tak žádná škoda. Uhlího je všude dost. Uhlího. Tak. Tady tu jeskyňku bychom měli. Koupit jeskyni. Jestli se to vůbec dá nazývat jeskyní tohleto. A tma. Tak doufám, že nahrávám zvuk. Jinak to by bylo docela fail. Pryč, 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 pryč. Spadni. Ty jo, nějaký knockback, ne? Co ty tady děláš, furt, skeletone? Ne! Bohužel. Nám to zase vybouchlo. Tak to pozbírám. To asi nebude stačit. A bude. Dobro, tak nebyla to zase taková ztráta. A tobě uteču. A on neuteču. Pomoc! Proč křičím pomoc, když tady nikdo jiný není? Ale to jsem vlezlo! Tak jsi mrtvej, vyspíme se. Radši. Kde je ten třetí pes? Kam je zmizel? To je divný. Měl jsem tři psy. Tři psy. Tak podívám se, jestli mám nějaký dřevo. A ne, jo, nějaký je tady je. Z toho si udělám styky. Tak. A z nich si vyrobíme. No jo, žebříky, koho by to napadlo? Mě určitě ne. Tak, ještě tohle. To je trošku moc, ale to nevadí.
aspoň zbyde. Tak teď si zešíříme tu cestu. Zešíříme. Taky dost divný slovo, jestli vůbec existuje. Tak, hop. Jou. Musím si stoupnout takhle přesně do prostřed, aby to bylo rychlejší. Tak, hop, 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 hop. O, to je rychlost celkem dobrá. Diamanty se nezapřou. Lopatka. A je krumpáč. Teď asi nic moc nevidíte, protože to je hodně rychlé. Tak tebe si zbavím a zase jdeme dolů. Hop, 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 hop. A vedle. Oj, já jsem si tělek. Jsou tady ještě ty creepři. Nejsou, ale je tady pavouk. To je jako další důl, nebo to je ten stejný, co je v té průrvě u vesnice? Nevím. A trošku mě to nezajímá. Tak. Kde to jsme? A teď nevím, jakou stranou budeme vylézat sem. Nevím. Každopádně bych chtěl, jestli tato série bude pokračovat i nadále, tak bych sem chtěl někdy zavést výtah, což by byla projet na určitě více dílů. Nebo možná na dva, nevím. Je to celkem složité. A takže nevím, jestli by vás to bavilo, a je to celkem monotónní, prostě děláte furt to samé. Na každý blok, na každý piston aplikujete stejnou metodu, prostě. A jednoduše stejný obvod furt dokola. Hop. A navíc si ho nepamatuju, takže bych si to musel nejdřív někde nastudovat. Z nějakého videa. A jsme nahoře. A určitě to je zase špatná cesta. Jenom teď jsem si vzpomněl, pardon. Odhlásit se ze Skypeu, jo. Pro jistotu. Free fall. Ups. Tak to jsme nevychytali. To jsme nevychytali moc. Chtěl jsem si to zkusit. A moc se mi to nepovedlo teda. A co, měli jsme jenom 7 levelů, to na naší super XP farmě. Doženeme během několika vteřin. A chtěl jsem si vzít ještě ty cedulky, tak udělám si tam rovnou ten quick drop, aby jsem tam příště takhle nezemřel. Ježiši. To bude trošku vyfejlený díl zase. Padám. Ne, opatrně. Opatrně. Tak. Hop. Hej, co je? What's up? A bude to... No, pak to předělám, když tak, kdyby to nefungovalo dobře. Vás už nechci, tak. Takhle si tady rozlijeme vodu. Hop. A možná ještě takhle. Tak, teď to bude určitě už stačit. Teď už se určitě nezabijeme. Ale tebe, krumpáči, chci. Tak, a tebe, stringu, nechci, ty jsi slej. Tak jak to udělat, abych to pak neskazil a nemusel to předělávat. Chtěl bych ten udělat velkou místnost. Samozřejmě ne teď, protože to bychom určitě nestihli do těch 30 nebo 40 minut, do kterých se chci vejít. A je tak zhruba to zkusím nějak vykopat. Tady bude vchod. Pravděpodobně. No a teď si vezmeme tady. Máme silk touch? Ne. My chceme fortune. Kde seš? Tady. To na redstone stačí úplně v pohodě. Tak, aha. Ježiš, my to máme zase přeházený úplně. Tak si to srovnám. Další lopata, torče sem a meč nemáme. Jasně. Tak. Vyzkoušíme quick drop. Ty zvuky jsou dobrý celkem. Líbí se mi. Kromě toho vozíku a Endermana, ty jsou vážně hororový. Ten vozík je spíš teda pěkně divný. Hrozně to vrže. Ale ty schody jsou celkem reálné, tady teda ty žebříky. Zvuk toho žebříku, jestli to slyšíte. A myslím, že jo. Tak, volný pád. A padáme, padáme, padáme. Ano, a nic vám to neubralo, přesně tak jsem to chtěl. Myslím si, že tohle zná úplně každý, tenhle ten fígl. Jak vyzrát na skok z veliké výšky. Železo si vezmeme, určitě chceme. Co je tady? Nějaká bedna by tady nebyla? Co? Co, bedničko? Co?
Co? Skeleton a zombie, no tak se tam zase běžte si tam líbat a nás nechte, my natáčíme. Tak železo si určitě vezmu taky, tady to. Potřebuji určitě úplně každý. Aha, teď si zase zničím žebřík, dobrý. Co jsem to chtěl? Ano, takhle, přesně. To bude doufám stačit, ale to už nechám, nebudu se tím zdržovat. Les, ale právě že je nevýhoda těch žebříků, že jsou hodně pomalé. Nebo bych tady mohl udělat prostě takový kolotoč z power trailů, které by mě vyvezly i svezly. Což je celkem kompaktní a taky si myslím, že to nevypadá nějak tak extrémně špatně. I když ten normální redstoneový výtah pomocí pistonu by určitě vypadal líp a byl by zajímavější pro vás, tak nevím. Tohle si uklidím. Tohle jsem, ne, gravel. Rovno jsem si tady rozházel i po jednom bloku, abych se nemohl když tak překliknout, kdybych chtěl. A mám to rovno takhle hezky srovnané. A uhlí jsem. Co tady dělá uhlí? Co jsem si dal já? Tak. Ještě tohle. Tohle dám sem. Tohle dám k dropům. A tohle dám ke gravelu, kterého už máme taky dost. Žebříky, vidíte, už je to tady všechno takhle. Ty používané, co je? Ty používané věci už jsou celkem v pohodě. A nasadím si brnění. To bych mohl udělat. A máme 3 bakety. Tak. Žebříky ty dám sem taky. Ano. A dojdu si a vytěžíme si teď ty naše diamantíky. Ano. A dojdeme tam pěšky. Hop. Hop. Je to výška? Výška? O, celkem vysoko to je. Tady ze zadu se mi ten barák moc nelíbí, je to takový hrozně strohý. Nevím, co bych tady měl udělat, ty si okna, tady dvě, ale tam právě, že nebudou takový divný. Vejdou se tam vůbec? Podívám se. Okna by se sem vešly, tak to asi udělám taky. Okna, protože tady to je hrozně strohý fakt. Takový tři zdi, o ničem. To okno je taky takový divný, prostě jako kdyby tady byl velký blok skla zasazený do zdi. Takový, no je to takový strohý, no. To už jsem říkal. Tady je jezírko. Tady mi bouchnul creeper, zase. A teď, jo, mám hodně věcí do budoucna, určitě budu chtít dělat tu cestu sem, pak bych si chtěl určitě najít Stronghold, podívat si do Netheru, postavit si ten branchmine, hezký nějaký, postavit si podzemí v baráku, nějaké katakomby, aby to bylo taky v tom stylu, nějakým normálním, co bychom ještě mohli dělat tady. Cestě, o té jsem už mluvil, tady se prokopu, protože ty diamanty jsou přímo za ní. Doufám, že to nebude creepery. A jsou tady jenom netopíři. A slyším slajma. Já jsem ho slyšel. A slyším ho na pravé ucho, takže bude někde tady. Určitě. Nekecej, že tady nebudeš. Jdu si pro tebe. Teď nevím, slimeové jsou ohnivzdorní nebo ne? To jsou jenom ty, ne? Magma Cubes. Nebo jak se to jmenuje? Tak kde seš? Co to tam vidím skákat? Aha, to je skeleton. To vypadalo jak diamanty. Jak tam ty bublinky skočily, tak to bylo úplně stejně modré. Železo si vezmeme. Fortune 3. A mám tě. Furt tady slyším. Tak nevím, jestli bych si měl hledat slime chunk, když máme kousek od sebe bažiny, ale ty právě, že jak jsem teď zjistil, nejsou moc efektivní. Tak, první diamant. 4, jo, máme štěstí. Ty jo. 7, 3 a 2. Tak to je dobré, z 3 diamantů. Jich mi 9. Teď máme další 3.
Jeden, tak to nic. Dva, ty jo, my máme vážně štěstí. A další tři nebo dva, teď nevím. Dobré, a teď mi tady někdo umřel. Asi. Tak. Zase to tady zakopeme, protože tady už žádné nejsou. A jdeme si pro ty další. Které byly, teď si přesně nepamatuji. Pravděpodobně někudy tudy se tam šlo, tak. Teď je to tady takové bludiště kolem všude. Tady byly, tady, jo, tady jsou další dia. Iron pickaxe, jeden, nic. Čtyři, 22, jeden. Celkem slabý. A teď tudy má. To další naleziště bylo tudy. A myslím, že tady nahoře. Jo. Slovní paměť. Tři, čtyři, jeden, tři, tři, čtyři, tři. Ty jo, ty dvojitý, ne? Těch bylo tak osm. Jeden, jeden jenom. A dva. 42 diamantů. Tak to není špatný. Teď, aby jsme neumřeli cestou domů. Hned si je tam jdu zanést. Jop. A teď cesta domů byla tudy, jo. Hlavně ať neumřeme. To by se mi vážně nechtělo teď. Opravdu. Budeme si moc udělat o enchantované diamantové krumpáče a myslím, že jich bude dost. A na branch mine. Teď moc nezáleží zrovna, ale určitě se ho zase taky uděláme, protože nechci běhat od jednoho projektu ke druhému. Už jsem to začal, tak to chci dodělat. Hop, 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 hop. A branchmanování, pardon, to bude asi pravděpodobně probíhat tak, že já asi v offscreenu budu hledat ty diamanty, budu si je označovat a pak ve videu jenom je vytěžím, abyste z toho taky něco měli, protože je to celkem loterie a je to celkem zábava a dobrý pocit, když vám tam nějaký ten diamant navíc vypadne. Hop. A rychle domů. Rychle domů. Zombiák. Umři. A jo, ten flash. To jsem chtěl. Hop. Čau, ovce. Čau, creepře. Usměj si taky trošku někdy. Haja. To byl ninja útok tohleto. Co jsem teď předvedl? Nikdo jiný ho neumí. Čau, pse. Sedni. Vyspíme se? Nevyspíme se. Tak si asi budeme zabít. Ono se nechce, já se jich bojím. Že mi bouchnu u baráku. Kam zmizel ten creeper? On spadnul. To je hlupec. A, zabiju tě, zabiju tě, zabiju tě, zabiju tě. A to by taky. Ne, ne, nebochej, nebochej, nebochej! O, ty jsi tady, co to tady hlavně hrajete? Hop, hop, ne, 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 ne! Bože! Proč? To je hruza. To budu mít úplně krátery všude před barákem, už to vidím. Měl bych si to osvětlit tady. Aspoň torčkama. Potom glowstonem. Nebo něčím. Já se jdu rychle vyspat, aby mi zombie ne sežrali villagery. Protože to oni umí. Fell out a ladder. Spadl ze žebříku. A slyším Endermana, který by si taky hodil. Sice nemám meč, ale mám sekiru. Nebude se teleportovat? Ne, tak se bude teleportovat. Nikde. A, ne, co to je? Pomoc! Nebouchej, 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 v klidu, jo? V klidu. Naše vilka stále stojí, vypadá vážně dobře. A já mám u sebe furt ty diamanty. Hlavně, že jsem řekl, že se je musím schovat, to jo. 46 diamantů, hop. Tak, challenge. Do příštího dílu nalíst tolik nalezišť, že budeme mít zaplněný všechny tady ty řádky diamantama. Určitě. Ale nebudu to dělat, nejsem blázen.
Nechci tady trávit u toho počítače několik desítek hodin. Ještě si uklidíme inventář. Tak. A pro dnešek se s vámi rozloučím. Doufám, že jste si video užili, jak jsme vykopali nějaké ty diamantíky. Jestli se vám líbilo, tak mi dejte like, mě to potěší a podpoří. A tak všechno. Jestli se vám to nelíbilo, tak dejte dislike, to je na vás. Ale určitě preferuji radši lajky. Jestli taky chcete odebírat můj kanál, abyste získávali informace o nových videích, tak to udělejte. A rozumný komentář, například co mám do příštího dílu udělat, nebo co jsem udělal špatně, nebo co se vám moc nelíbí na mých let's playích, tak mi určitě napište, mě to taky určitě potěší, váš názor mě určitě zajímá. Takže to bude všechno a čaute příště, uvidíme se u dalšího dílu našeho Minecraftu. Ahoj!